Jo, je to. Bych se trefoval. No, počkej. Ty nesoustředí. Nespěchej. Ty brďo. Dobrá, dobrá. Takže jste teda krásnej, že to se půjde. Tak to bys mě rozbila, tyjo. Kdyby to tam přišlo, tyjo. Tak, tak. Ty jo, tak to je úplně škoda, tyjo, toho druhýho. No, on to měl taky koustínek, no. Druhej. Ty foko, jak to tam prolítlo. Ty, já jsem čekal, že to ještě vyletí, to už mi asi jebl. Pět? Nevím, tak si vem můj. Jo. Co to je brzo? Ne, to je malice. No, paráda. Máme to skrku. Kolikátou. Netrefil, netrefil, počkej, jde mi. Netrefil, netrefil. 12. No, tak kterou byste si chtěli opravit eventuálně? Ono to asi nepůjde, že jako, ale máme ještě čas, tak ať ho využijem. Kterou byste opravili? Kolik měl? Dva. Tak kterou jste měl? Hele, trojka, tady někdo měl šest. Já jsem ten kopeček. Já jsem měla na osm. Ty si dáš čtyřku, ty si dáš pětku a já si dám jedenáctku, ta se mě nelíbí, ta šestka tam.
Tak, jedenáctka byla někde tady, musíme to vzít asi pěkně potom. Tady mám jedenáctku, to je tlustý. To je víc. Tak jo, tak na to, na jo. Tak, na dobře, dobře. Tak, co jste říkal, kdo teda? Já jsem na trojku, já znám naše. Na trojku, ale Lenča to měla. Tak to máme na druhé straně. Tak já vezmu věci. Máme a já tohle zemi vezmu. Takže... Já se podívám, kde někdo není. Ty máš tři a ty máš teda... To má pět. Pohodě. Tak. No, to je ona, viď? To je ona. Jo, ty máš tohle. Já mám tohle. Tamhle tu zadu? No, tady tu podlouhu. Ty prdio! Tak to bylo luxusní scéna. Tak ti vylítla. Tak to nepočítej. A je mimo. Vždycky musí počítat. Tak jdeme tomu, to máš první. Druhá. Kolik jsi měl? Ty vole, takhle kdybys to udělal, tyjo, tak... Ty máš třetí za sebou. Čtvrtá. O jeden to by šlo. Dobrý. Tak já se mrknu. Jdeš to spočítat? To si dám já. Že Lenča 48, to by šlo. A jsem tak do 50. Taky 48. Fakt, jo. Zajímavý. Taky to bude, to bude mít méně, tak půjde tak... Do 45. To by šlo. Ano. Tak to si teda šloupili. To máš jako já. Já nebych to dal na jiné papře, víš. Jo. Tady máš tři. Jako já. Tak. Tak odjíždíme. Byli jsme na golfíčku, všechno bude na internetu, jak se vám to líbilo? Já bylo. Jo, taky. Super to bylo. Bylo to super, bylo to parádní, přijedeme příště na venkovní golf, tohle bylo vnitřní a... Že bychom zkusili jít normální. Dobrá, no pořídíme si dále kohody a pak teda... pak třeba to zkusíme. Tak jo, tak zase někdy. Ne, jako tohle bych si netroufl.